Dobrý den, vítám vás u vysílání třetího festivalového očka. Jak jste si již nejspíš všimli, tématem letošního festivalu Otty Hoffmanna je hrdina. Hrdiny najdeme i v dětských médiích a právě rozhovory s nimi najdeme v dnešním televizním očku. Film Piko režiséra Tomáše Řehořka vypráví o drogové závislosti. Skutečný příběh tří mužů, policisty, výrobce pervitinu a rockera. Chvíli abstinují, chvíli drogy zase berou. Ve filmu najdeme dokumentární výpovědi propojené s hranými částmi. Co jste chtěli tímto filmem sdělit? Přiblížit osud toho hrdiny. My jsme nedělali film o jakkoliv výchovnej nebo aby někoho poučoval, ale myslíme si, že ten příběh toho Pavla Dana, který si to jako první aplikoval a to spojení s tím policajtem, který jim pomáhal, jakoby se z toho dostat tak, že je tak silný, že prostě to může zaujmout i diváka. Mimo okolí bylo několik lidí, kteří tu zkušenost měli, někteří už nejsou, ale já jsem vždycky z toho měl hrozný respekt. Odlehčení po filmu Piko následovalo v dílu Lyžák seriálu Fourteens. Jak už sám název napovídá, cílovou skupinou seriálu jsou teenageři. A spousta středoškoláků pod vedením režiséra Pavla Jandourka v seriálu také hrála. Snímek je plný vtipných momentů a středoškolských zážitků. Doplněn je pak o komiksové kresby Josefa Gertliho alias Danglára. Byla ti tvoje postava v seriálu sympatická? Sympatická, ale mě na něm hrozně vadilo, on vůbec nemluvil. Fakt já jsem, absolutně no, já byl takový tam to v pozadí, ale jo, jako sympatický kluk. A uměl kreslit, umíš taky tak kreslit? Nemůžu vůbec, ale absolutně, jako opravdu já, když jsem ve třetí třídě, já jsem měl z výtvarek jako trojky. A teďka přijdu a hraju Picassa, že jo, nebo kluka, který umí kreslit. Můj velký sen je si zahrát toho vojáka amerického při tom západu slunce, v tom zpomaleném záběru, jak jde s těma vojákama do té bitvy. Práce vedoucí v dětské televizi je pro mě dneska už jenom koníčkem. Začala jsem s ní na vysoké škole, ale svým způsobem mě ovlivnila do dneška, protože pracuji jako zvukařka na volné noze. Sama dětská televize si myslím, že je úžasná aktivita, protože umožňuje dětem tak trošku nakouknout do světa médií a hlavně jim dává prostor pro jejich vlastní tvorbu. Navštěvujeme tady různé ty projekce, navštěvujeme různé ty doprovodné akce a potom o tom píšeme, případně když se objeví zajímavý host, tak s ním uděláme rozhovor. Jsem hrdá na to, že si tím už můžu vydělávat, což je jako dobrý, protože já dělám do parlamentních listů, že tam píšu. Já bych chtěla být taková ta dobrodružná novinářka, co jezdí po Africe a Asii a píše potom z reportáže. Jsem 18 let dělal v Českém rozhlase na stanici Praha pořad pro děti Domino. A potom, když před několika lety ten pořad rádio nebo Český rozhlas přestal vysílat, tak jsem z toho rozhlasu odešel a s dětmi, které s námi spolupracovali a dělali externí redaktory toho pořadu, tak jsme si založili rádio Domino na internetu. A je to parta, která si umí sehnat informace, umí je zpracovat, dokáží spolupracovat a to si myslím, že je potřeba v takové redakci. V kostele Zvěstování Panny Marie jsme navštívili výstavu Karla Zemana. Všimnout jsme si zde mohli velkoformátových fotografií, mapujících Zemanova filmová díla jako například Cesta do pravěku, Vynález zkázy a Ukradená vzducholoď. Kdo to byl, nebo kdo je Karel Zeman? Byl to režisér ze 60. let, který natočil například Cestu do pravěku. Vynález zkázy. Třeba Čarodějův učeň. Finále zkázy. Takový ty od Jula Verna. V rámci festivalu proběhlo také velké zábavné odpoledne. Byla zde autogramiáda protagonistů seriálu Fourteens, prezentace záchranného systému i program pro děti. K akci hrály skupiny Grooftown, Zajíc Company a Prague Union. Co se ti na festivalu nelíbí, co by se třeba změnila? Třeba ten bordel kolem, co vše pohazují. Neměnil bych asi tady nic, abych to nechal při starým. Asi možná by trval trochu díl. Máme před sebou poslední festivalový den, ve kterém se můžeme těšit například na snímky Janek a Aneška nebo Únos domů. Kromě těchto filmů nás čeká také závěrečný karneval. Proto doufám, že jste již rozhodnuti, kdo je pro vás tím hrdinou, za kterého se převléknete. Radka Janku, Dětská televize Liberec.